Tak to je, jestliže má 100 kilo, tak 88 v nohách. A zvýrazňuje to ještě trenýrkami ve starém stylu, které jsou hodně nošené. No a v rohu má také Ernesto Husta, čtyřnásobného vítěze K1. Pojďme na zápas, který byl hodně očekávaný, a tady je první vizitka. Kimeo loni hodně prohrával s Fujimotem, nakonec ovládnul Sasuke Arenu v nejemotivnějším zápase celého večera. Teď však inkasuje druhý low kick a noha už mu letí do provazů. Skutečně ty stehna jsou neuvěřitelné. Jsi tak čtyřnásobek Kemajovi nohy. Patrik je bývalý cyklista. My jsme se s ním bavili večer po zápase. Co? Ale ty rány jsou to teda opravdu hrozný. Hrozný. K1 by měla udělat cyklistice zřejmě nábor. On i Tonda Ungerman, že, který měl před zápas, je bývalý cyklista. Teď ale pozor. Krátký klinč a v něm kolena Kemaja. Je fakt, že Berry se tam hodně sklání a další dvě kolena. A zdá se, že Berry je otevřený lehce na nose. Ringový rozhodčí Robert Kurka teď přerušuje ten zápas a vede Berry ho právě do bílého rohu za doktorem. Ano, a tady to vidíme. Tak tohle nevypadá dobře. Tak tam ty kolena měly krásnou dynamiku. Tam si u toho, jestli to uvidíme zpomaleně... Je konec. Promiň, že skáču do řeči, ale je konec. Tohle utkání končí právě po těch kolenech a Kemajo prostě zná, jak se do ringu leze. Zná, zná. Tam on si u toho krásně poskočil, to koleno mělo velikou dynamiku. Pojďme se na to podívat. Oh. Mimochodem, takhle vypnul Sergej Gora předloni v Bratislavě a teď posílá do nemocnice také na rovnání nosu Patrika Berryho. Tam naskočil Kemajo, přesně jak si říkal. A on přeci jenom má taky 100 kg, že? No. Toto utkání vítězí v prvním kole po minutě a 40 vteřinách na zastavení doktora Freddy Crazyho! Takže Freddy Crazyho s Kemajo vítězí ve druhém superfightu večera a je to pro něj velké vítězství, protože určitě nebyl příliš velkým favoritem zápasu.